Tak. Ctěná tribuna, vítězství 2-0, co víc si přát. Pouť před námi. Takže všechno krásný. Kluky musím pochválit. To jako za to, o tom žádná, jakým způsobem se zápasu zhostili. Dřeli, bojovali do úmoru, byli nepříjemný a ta odměna přišla. Samozřejmě někteří budou namítat, že držení míče moc na naší straně nebylo, nebo respektive bylo asi tak, řekněme, 25%. Ale důležitý bylo, že jsme dokázali vydržet v bloku, že jsme vstřelili první branku a od toho se to odvíjelo. Jak říkám, jsme moc rádi, že jsme tohle utkání zvládli. Omlazenému týmu to určitě naleje sil a sebevědomí do dalších zápasů a o to nám asi teď v této fázi nejvíce jde. Jinak děkuji divákům, děkuji soupeři, který se tady prezentoval opravdu sympatickým dojmem a věřím, že v tomhle nasazení a v této chuti budeme pokračovat a ještě jednou klukům děkuji, připravili si nám, mě, vedení, krásný poutový zážitek a teď si to užijeme a připravme se ve středu na těžký pohár s Kolínem a na nedělní Mistrák v Čáslavi, kde to zase bude třeba úplně jiný zápas. Toč vše. Asi toč vše, nevím, takže co by zve se, tomu řekl. Zve se na Kolín a koukám 1903 založený klub, kdy se bude slavit jako se před týdnem 110 let, jestli můžeš živat. Ano, je to pravda. Teď vlastně někdy 8. srpna bylo přesně 100 let od prvního zápasu, 120 let od prvního zápasu tady, jsem ani nevěděl, a budeme to slavit, protože jsme nevěděli, jak tribuna a všechno okolo, takže to budeme slavit všechno v průběhu roku a hlavní oslava bude teda příští rok v červnu. Protože v téhle době, když jsme nevěděli, jestli se ta tribuna stihne, to jsme fakt nevěděli, tak jsme ty oslavy ani neplánovali, protože všechno bylo jako na vážkách, nevědělo se, jestli se stihne tribuna do začátku Mistráku, takže vlastně nemohlo, vlastně ty práce tady skončily ve čtvrtek odpoledne, v pátek, jo, takže opravdu se to nedalo naplánovat a tím se divákům jako trošku omlouvám, ale zůstěli se toho na výbornou a sice to byla jako oslava menší dneska, ale myslím si, že taky byla dost velká, ale ty hlavní oslavy budou probíhat na jaře, respektive létě příštího roku. Určitě jsme na diváky nezapomněli, o tom žádná a samozřejmě si to užijeme. Jinak ještě trošku k tomu zápasu, teď říkal Martin Novotný, když si před sezónou představil, že bude hrát základní sestavě, že budou hrát základní sestavě naši vlastně odchovanci, já nevím, Suchochleb, Glos a jiný kluci, který třeba přešli z dorostu nebo sem přestoupili, tak by tomu nevěřil, ale kluci se z toho zhostili na výbornou, samozřejmě technické nedostatky nahrazují bojovností, urputností, to, co vlastně tomu klubu RMSK Cidlina blízký, protože dokážem vlastně i třeba ne tolik třeba talentovaných hráčů vymáčknout maximum a na hřišti jsme to dneska viděli a říkám, kluky, musím jenom pochválit za bojovnost, za neutuchající chuť udělat dobrý výsledek a říkám, jo, chválíme, co se týče tohohle, také chválíme. Asi tak. Tak ale hlasatel mohl aspoň teda zmínit, že je 120 let a že to bylo třeba 8.8. Přiznám se, že jsem... Mírná chybička. Určitě, přiznám se, že jsem nemnímal hlasatela. Ve středu mu to nařídím, aby to zmínil, protože je opravdu... Je to slušnost. Jinak tamhle se chystá historie klubu, tamhle to bude pověšené. Překvápko. Určitě nespíme, makáme. Tak ať se daří. Čau.